Vášeň, smyslnost, radost, spontánnost. To všechno je Zuk. Chcete se ho naučit? Ahoj, já jsem Sofie a toto je můj taneční partner Luciano. Jsme lektoři latinskoamerických tanců, převážně brazilského Zuku, a prostřednictvím našeho instruktážního videa naučíme i vás základy tohoto smyslného tance. Brazilský Zuk vznikl z lambády, která se v 80. letech začala tančit na severovýchodě Brazílie. Je to smyslný tanec, který zapojuje pohyby celého těla. I když se může zdát složitý, v instruktážním videu uvidíte, že tomu je naopak a dokáže se ho naučit opravdu každý. Brazilský Zuk jsme v České republice jako první začali učit již v roce 2005. Nyní již tisíce nadšenců ho tančí v klubech po celé zemi. Zkuste ho i vy a uvidíte, že vás také bude bavit. V několika kapitolách našeho videa vás krok po kroku provedeme základy tohoto tance, včetně držení těla, a naučíme vás i líbivé variace, se kterými můžete bez obav vyrazit do tanečních klubů. Nyní si uděláme variaci jojo. Výchozí pozice pro tuto variaci je na jedné linii, žena stojí na pravé noze, muž stojí na levé noze. Nejdříve si uděláme krokovou variaci samotnou. A raz, 3, 4, raz, 3, 4 k sobě, 3, 4 od sebe, 3, 4. Nyní si uděláme to samé, pro muže zůstává kroková sestava stejná, ženy se budou namotávat. Raz, 3, 4, spojíme ruce od sebe, raz, 3, 4, raz, 3, 4, raz, 3, 4. Tuto točku, toto namotání, to se nezařídí samo, o to se musí postarat partner. Touto rukou na první dobu lehce zatáhne dozadu a ženu se namotá na svoji pravou ruku. Raz, 3, 4, ruce spojíme, toto spojení můžeme použít, abychom se od sebe zase odmotali. Raz, 3, 4, raz, 3, 4, raz, 3, 4. Žena v této variaci může použít i ozdobu rukou. Takto. Raz, 3, 4, vymotá ruku nahoru, 3, 4, raz, 3, 4, raz, 3, 4. A toto je variace jojo. Nyní si spojíme všechny části variace dohromady. Začneme variací saída lateral. Raz, 3, 4, raz, 3, 4, raz, 3, 4, raz. Levá ruka přes pravou, raz, 3, 4, muž obejde ženu a opět do základního kroku. Těšíme se na vás a doufáme, že i vy se zapojíte do našeho projektu. Te encontro nos meus sonhos até te esquecer.